Jak Julie počítá? Umí počítat. Jak počítáš? Ne, tak one. No a dál? Julie, a dál? A Julie neumí. Umí Julinka one. No? No? Three. Julčo. Tak mama nedá čipťu. Počítej. No, ne. Two. A jak tancuješ se zadečkem? Okay. Tak ne, tak. A Kikinečka jak tancuje? Tak? Tak krásně umíš tancovat, Kiki. A Julie, a jak se jmenuje táta? Majerek. A jméno? Mája. Miloš, ne, ty koďa. Mája, říkala Kiki. A mama? Jak se jmenuje mama? Maja. No. Dá?